Tak Míro, dneska výhra ještě s čistým kontem, jak jsi to užil? No, užil jsem si toho, ale já myslím, že hlavně to byla dneska opravdu zásluha celého týmu, protože si myslím, že jsme opravdu hráli jeden za druhýho a ta nula je prostě to je výsledek toho týmu, takže já bych to spíš řekl tak, že my jsme dneska opravdu hráli výborně a já jsem tam té práce tolik neměl. Doteď jsi se pravidelně střídal s Lukášem Cikánkem, jak ti to vyhovuje? Nemám s tím vůbec žádný problém, já myslím, že ani Ciky, my jsme úplně v pohodě, takže teďka jsem chytal dva zápasy, teďka pravděpodobně bude chytat Ciky dva zápasy, ale uvidíme, jak to bude, takže to střídání asi bude pokračovat dál. Dostane se takhle brankář do toho správného zápasového tempa? Já myslím, že to je v pohodě teďka, protože právě naopak, že teďka je dost zápasů, teď se hrálo vlastně třikrát v týdnu pořád. Takže těch zápasů je dost a pauza tam není tak veliká, takže já si myslím, že to vůbec na to nemá vliv. A jak jsi spokojený tady v Kladně zatím v průběhu sezony? Vynikající, jsme první, vedeme tabulku zatím, takže daří se týmu, daří se i mně celkem, takže zaťukat. Ale takže plně super.